Ahoj, já vás zdravím z vašeho dílu, kdy hrajeme hru Far Cry. Já tam mám v té hře nahraných nějakých 40 hodin. Jsem to teď začal nahrávat, ale jelikož jsem trošku pohnul, jak se tomu říká, na sluchátkách tím zvukem, tak se to vyplo. Mám tam nahraných nějakých 40 hodin, 45. A řekl jsem si, že nebudu teda hrát kampaň, ale třeba vedlejší úkoly, možná něco ukážu. A takže bychom mohli udělat nějaký krátký video, třeba 10-minutový, jenom tak, jako. Tady mám úkoly, mapu, půjdeme asi, tady je moje šipka, půjdeme asi na vedlejší úkol. Tady tohle, taky, tohle je osvobozování nějakých věcíček a takhle. A tohle je osvobození jako jaký zbraň, takže tam je nějaký velký balík, uvidíte sami a můžete z toho dostat nějaký věci, prostě jaká blbost. Tady jsou zbraně, co mám, nějaký gíry, nějaký oblečení, že jo. Amigos jsem získal jako prvního toho krokodýla, získal jsem i schopnosti. Druhou schopnost, třetí schopnost. Ty schopnosti získáváte za to, že třeba tím krokodýlem zabijete 50 nepřátel. Pomačorizá, ten je strašně roztomilej. Já ho mám dlouho, akorát nemám nic otevřeného, protože on má jako ne odlákání 10 nepřátel, ale rozptýlení a já většinou jako tam naběhnu, jako nedělám rabostyl, ale prostě třeba ať dělám potichu záškodničím a takhle a prostě na to se nějak nedostane, tak proto i když má nulu, teď ho používám často, prostě furt, protože já mám otevřenýho toho Joapa nebo Guapa, nevím jak se říká, krokodýla, choriza a pak mám Bum Bum, to je něco jak nějaký pes, jo. A toho mám taky otevřeno všechno. A ten měl, myslím, že měl vyhrabat, nebo vyhrabával nějaký věci ze země, které se mi hodily. Pak dostával ty body a za to dostával potom ty ability a takhle. No a ještě bych měl získat, což teda nevím, no vím vlastně kde. To je na farmě v Facia Coast, promluvím si s Reynaldem. Tak to je ta slepice, jste viděli možná na v traileru, jak se jmenuje, Chicharon nebo Chicharon. A pak je tohle, to bude asi, já nevím, nějaký vlk, já teď nevím přesně, co to je, ale to vypadá jako vlk. Vrať se do triádry. Uvidíme. Jo, a ještě tady mám nějaký auta. V inventáři mám nějaký blbusky, za který si upravuju ty věci. A kolekce, co když nebo když potřebuju, když třeba získám nějaký, tak si to můžu přečíst, tak jsem říkal. Jo. A pak tady máte ještě, no a to jsou systémové věci, no dobře. Tak jo, půjdeme tam rovnou. Podíváme se, co tam je. Já se napiju teda. Já tady mám právě luk. Tímhle můžu lovit v moři. Rybářit, takhle. Nějaký zbraně, schování zbraní. Pak tady mám granát nějaký, nebo spíš. A šerý zda je. No. Prostě milé, dívejte se. Já se ho pohladím. Dívejte se, to je. Good boy. No jo, čerýsa.
those guerrillas could use some support. Jo, je to ta v angličtině, protože Ubisoft, nevím proč, prostě přestal dělat češtiny. Okay. Češtinu. Careful, Danny. Ale překládá se mi to dobře, tohle mi nevadí, to je super. I když teda musím říct, že ten příběh je tady takovej hodně, ale fakt hodně jednoduchý, možná aj, ne, neříkám trapnej, ale prostě nic externo. Ale ten záporák je hodně zajímavý, akorát je škoda, že tam takovou krátkou dobu, protože... Tady jak to žlutě svítí. No a já zkusím teda. Jo, téma, ale téma je asi. Tady je bomba. Tak, to bychom měli. Mohl bych ukázat, jestli je osvobození. Ty body, ty už jsem udělal třeba. Tak půjdeme tahle, tohle je vlastně na sestřelování vrtulníků nebo letadel a takhle. Jsem třeba, když letěl jsem a bylo to tady, ten anti-aircraft, tak prostě mě hned sestřelili. Ale můžete to zneškodnit, když je to modrý, tak je to vaše. Bylo to dříve třeba červený. A když je to červený, tak je to jejich, ale já to osvoudím, to znamená, že já počkám, protože nemůžete rychle cestovat, když jste pod palbou nebo jako máte aktivovaný bojový režim, takže chvilku počkám. Teda, jo, jde to, rychlé cestování. To bylo kde? No, teď ani nevím, jo, tady to bylo. Tak to je rychlé cestování. Tohle bude teď ve Far Cry 6. Takový DLCčko, že jak jste hráli ve třetím díle za proti záporákovi, třeba i ve čtvrtním díle proti záporákovi, to byl Pagan Min, myslím, pak v pátém díle proti tomu otcovi, už nevím, jak jsem byl. No, tak budete hrát právě za ty záporné postavy, což je zajímavý. Každopádně to má teď někdy vít. Koliká to je? 18? Já se podívám na hodinky. 18.
teď i kdyby to mělo vyjít. Esta noche no vamos de viaje, pa' la disco ponte maquillaje. Te paso a buscar en la nave y si te monta ya tú sabes que lo que tengo es fiesta. Hasta que amanezca, dale, montate. Antes que me pierda y le guste el sol. Ron, I'm at La Jolla Port. This place is massive. Jak se tady I can tell from all the soldados. That place was falling apart before McKay came in with all his money. That junkie makes a lot of hollow promises, but this one he actually came through on. Arzenál, asi udělám. To je tenhle arzenál, jak jste viděli v traileru, tak to nosí na zádech, tohleto, Supremo. A tohle je většinou, když jídlíte vrtulník a použijete to, tak ten vrtulník se jim zkazí ovládání nějak a oni spadnou dolů. A tohle je normálně, jak jste viděli v traileru, jak to vystřelí ty rakety. Máte k tomu granáty a i. Což je s... Skali barvu, že? Co mi tu píše tady? Mara! Hungry chico. There you go. Tak jo, tady asi končíme, to je ten. Tak ho ukázal. Tak jo, tady to asi ukončíme, jenom jsem chtěl tak ukázat co a jak.
Tak díky moc, že jste mě sledovali. Dejte odběr, like, budu rád. A oh, co to je? Dejte like, odběr, budu rád, samozřejmě. A u příštího videa se uvidíme. Já akorát odstraním pár věcí ještě. Got some intel for you. You got something for me. Korea. Lookouts found a naval convoy running past the airport on the east coast of La Jolla. The army is counting on getting those supplies, and so are we. Hey, thanks. To je klasika, to je prostě vysvobozování. A takhle tam není nic zajímavého. Že bych to tady nevybral. Protože i když osvobodíte tohle, tak může třeba to někdo napadat. Tam tak. Tak díky moc a u dalšího videa se uvidíme teda. Ahoj.